Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete platit vaším iPhonem. Nejprve si otevřeme aplikaci Peněženka a zde si přidáme naši kartu. Klikneme tedy na plus a vybereme tady možnost debitní či kreditní karta. Dáme pokračovat a tady pomocí našeho fotoaparátu můžeme naskenovat naši kartu, nebo to také můžeme zadat ručně. Po naskenování tady zadáme ještě naše jméno, které je na kartě. V dalším kroku tady zadáme další údaje o kartě, jako například datum vypršení a nebo bezpečnostní kód. Odsouhlasíme tady podmínky, tady ověříme pomocí SMSky naši kartu, takže zadáme kód, který nám přijde, dáme další a aktivace bude hotová. Když pak budete chtít platit mobilem v obchodě, tak stačí dvakrát poklikat toto boční tlačítko, kliknete tady na vaši kartu, naskenujete Face ID a můžete to přiložit k terminálu a zaplatíte mobilem. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si to zase napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě bude rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.